Dobrý den. Během záruby je důležité pamatovat na funkci naší sleziny, zlepšovat její funkci. Nyní se naučíme jeden takový výborný cvik, který vlastně stimuluje funkci sleziny. Já se jmenuji Václav Ocásek a provedu vás výukovým videem. Postavíme se na šíři ramen a teď s nádechem jdeme takhle s rukama nahoru. Můžeme se nahoru podívat. S výdechem se vracíme dolů. Nyní spojíme takhle palce a ukazováčky a vytvoříme takový trojúhelník. Ten si dáme takhle na naše bříško a nyní s nádechem jdeme nahoru s rukama, dlaně jsou směrem vzhůru, díváme se nahoru a díváme se právě skrze ten trojúhelník do nebe. S výdechem se natočíme takhle na levou stranu, s nádechem se vracíme zpět, výdech na pravou, nádech vracíme a s výdechem jdeme dolů a odpočineme si. A opět opakujeme, s nádechem jdeme nahoru, díváme se skrze trojúhelník, s výdechem nalevo, nádech na zpátek, výdech nalevo, nádech zpět, výdech, vracíme se a na chvilku si odpočineme. Chvíli odpočíváme a můžeme opakovat, nádech, jdeme nahoru dlaněmi, díváme se skrze trojúhelník, výdech na levou stranu, nádech, jdeme zpět, výdech na pravo, nádech, vracíme a výdech, jdeme na zpátek k výšku, opět se chvilku odpočineme a opakujeme, nádech, nahoru, díváme se skrze trojúhelník, výdech, na levou stranu, nádech, na zpátek, výdech, na pravo, nádech, vracíme, s výdechem jdeme opět k našemu klíchu. Chvilku si odpočineme a můžeme ještě opakovat, kdy s nádechem jdeme nahoru, díváme se skrze trojúhelník, výdech, na levo, nádech, zpět, výdech, napravo, nádech, naspátek, výdech, vracíme se. Zase blížku, ještě chvilku se odpočineme, regenerujeme a můžeme opakovat s nádechem nahoru, díváme se skrze trojúhelník, výdech, natočíme nalevo, nádech, vracíme se, výdech, napravo, nádech, naspátek, výdech, jdeme zase blížku a můžeme cvik ukončit. Opakujeme na každou stranu alespoň 8krát. A poté, když budete už delší dobu cvičit za týden, tak si můžete vydávat. Tohle video teda bylo zaměřené na funkci naší sleziny, aby lépe fungovala. Pamatujeme na ní především během měsíce září, kdy je na to nejhodnější doba, ale samozřejmě můžeme se těmhletěm v tomhletom cviku věnovat i v jakékoliv jiné roční období nebo v jiných měsících, protože o slezinu je důležité pečovat. Tak vám přeji, ať vám tohleto cvičení, tohleto video pomáhá a mějte se krásně a budu se na vás těšit zase u nějakého jiného videa nebo na nějakém živém setkání. Mějte se krásně.